den se budím svědomím, že čím víc lidí zachráním, tím víc nepřátel si udělám. A je jen otázkou času, kdy budu muset čelit protivníkům silnějším než já. Promiň to zpoždění. Zdržel jsem se v zácpě. A nemělo to zdržení v zácpě náhodou co dělat s tím, že po tobě někdo pálil z kulometu? Jo, to jsem tím chtěl říct, tak jsem to myslel. Peter Parker. Harry Osborn. Oscorp tě nechával sledovat. Proč? To je hádanka, co? Něco mi tajíš, tetičko May. Řekla jsem ti, že každé tajemství něco stojí. A pravda taky. Jmenuji se Richard Parker. Odhalil jsem, k čemu v Oscorp chtějí použít můj výzkum. Mám povinnost ochránit svět před tím, co jsou schopni udělat. Co to všechno je? Budoucnost. Jsme schopni doslova změnit svět. V roce 2014. Jsou silnější, Peter. Vybral jsem si. Je to můj osud. Každý v tomhle městě už brzo pozná, jaké to je žít ve světě. Bez energie. Bez slitování. Bez Spidermana. Amazing Spider-Man 2. Jeho největší bitva začíná. Už brzy.